Tak Michal, dneska takové to typické utkání s Třincem, nakonec o jednom gólu, oni jak jsou ujeli vedení, tak už asi bylo hodně těžké se tam dostat, zase bránili střední pásmo. Prostě zkušený tým a my místo toho, aby jsme jim odskočili o dva góly, tak jsme udělali chybu, oni nám to srovnali a pak to prostě bylo o tom, kdo dá toho góla, kdo odskočí. Udělali jsme tam pár takových polochyb a to nás stálo zápas. Tak super, dneska disponuje svou defenzivnou hrou, takže je těžké se tam presadit u nich pásmu a přesně rozhodili tam ty maličkosti, ten první a druhý gól, tam boli malé souboje, které v takýchto zápasoch rozhodují a nám se to v dalších zápasoch nemůže stát, musíme se z toho poučit, lebo vravím, takéto zápasy těžké, náročné, s takýmito supermi rozhodují takéto maličkosti. No, byly tam takový chvíle, kdy nešla střela, no a prostě s tím se nedá nic dělat, no, musím se s tím vypořádat, to si nikdo nemůže stěžovat a dlouho vlastně to bylo 0-0, pak jsme dali gól a měli jsme tam přesilovky, že jsme mohli odskočit, no vlastně se nám tam podařilo dostat gól, no bohužel neuznali a pak jsme dostali rychlej gól a škoda, no myslím si, že to bylo rozhodující toho zápasu. No. Jsi byl dneska u těch obou našich brankových situací, byť ta druhá nebyla uznána, tam jsi to tečoval, jak jsi to viděl ze svého pohledu, myslel jsi, že to musí být gól nebo ne? No tak já upřímně jsem ani nevěděl, že zkoumají vysokou hokejku, bylo řečeno, že zkoumají, jestli to nebylo rukou, najednou z toho bylo, že to byla vysoká hokejka, tak asi a když to neuznali, tak to asi vysoká hokejka byla. Zeptám se na ten druhý gol, protože tam to bylo tak nešťastně sražený a vlastně ta brána byla odkrytá, dalo se s tím ještě vůbec něco dělat? No, byla taková smolná branka, no, mrzí mě to, že vlastně ta střela byla zblokovaná, letělo by mi to někam doprostřed, by mě to trefilo a náš vlastně back to zblokoval a pro nás za smůla, no, se to odrazilo přímo do brankoviště, ještě jsem tam chtěl hokejkou, no a kousiček jsem to netrefil a bohužel jejich hráč tam byl první, no a už to měl lehký tam dorazit. Teďka do repre pauzy vás čekají ještě dvě utkání, jak je potřeba hodit tohle za hlavu a ještě se třeba dobře naladit před tou pauzou? Jako jsem vzpomínal, tento zápas je sice za nami, ale my si ho musíme si rozobrať. Věci, které se nám podarily, které se nám nepodarily a s čistou hlavou jdeme na další zápas a do repre pauzy nám ještě chýbají dva zápasy a chceme pauzovat v čo nejlepším místě v tabulce. Jsi teďka po operaci naskočil do druhého utkání, tak jak se zatím cítíš? Dneska už jsem se cítil malinko líp, ale kondičně to zatím není ono a musím nějakým způsobem zvládnout tady ty dva nadcházející zápasy a pak v té pauze se dát prostě dohromady a abych byl konečně 100%, protože v podstatě na tu operaci jsem šel, abych se zbavil nějaký bolesti a teď zase na tom nejsem úplně dobře kondičně, takže věřím tomu, že pak po té pauze se konečně budu cítit tak, jak bych se chtěl cítit. Jinak ještě na závěr, ten tým je hodně mladý, hodně kluků sbírá zkušenosti. Jsou tohle důležitý zápasy, kdy prostě zase je to třeba zocelí do těch dalších bojů? Ale ano, tak každý, či už je to nějaký mladší hráč alebo starší hráč, má svoju rolu v týme a keď si dokážeme pomoct navzájem, tak můžeme být úspěšní.